Allez.
What? Yeah, but this is a climb. Not now, only 50 meters. Right, right, right. Okay. Go, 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 go. Good. Very close. On the bike, it's easier. On the bike, it's easier. To je jedno ruší na motorce. Ale já ti neslyším, píčo, ne, jestliš tady jede kolem mě. Tak žvu. Trošku žvu. Víš, že to je jedno ruší na motorce, když se rozbiješ držky z kopce.